chábr, ouhrabka, lovec. Já vám strašně moc děkuju, že mi posíláte další inspirace. Patrik, coach pro muže. Tohle nikdy nedělej na rande. 4 měsíce starý video. Je dost pravděpodobné, že vám rande nejde. Nedaří se vám na schůzce zaujmout holku, holky vám pak už neodepisují, nebo s nimi nekončíte v posteli. Jak to vím? Protože... Jo, tak to je tenhle ten týpek. <laughs> jak to vím, protože jsem úplně stejně jako vy, předpokládám. Že skoro každý chlap stojí na rande za houby. A jak vím tohle? Protože za tři roky zkušeností s koučováním chlapů a za deset let vlastních zkušeností s randěním jsem viděl téměř všechny chyby, které... Co, co, cože? Si, jo, OK, dobře. A já sám <laughs> jsem jich udělal opravdu hodně. Zejména na začátku své seznamovací kariéry. Takže co dělám na rande dnes, aby to bylo prostě... Proč si takovejhle borec myslí, že je strašně zajímavý pro holky, ty <těk> To je... <těk> Hej, to jsou normálně jeden vedleho druhýho necharizmatický typy, o kterých kdybych já byl holka, tak ani neškrtnu normálně. Sorry, sorry, upřímnost na vše. V vám ukážu 10 největších chyb, které vidím, že chlapi dělají pořád dokola. A jsou to naprosto tragické chyby. Jsou to takové chyby, že pokud uděláte jednu z nich, můžou změnit jinak dobré rande v rande, na kterém se holka rozhodne, že už vás nikdy nechce vidět. První typ: neptej se holky, jak má velký penis. Druhý typ: i když ti řekne, že penis nemá, neptej se jí, jestli si je jistá. Třetí typ: i když si je jistá, neskoušej to pohmatem. Čtvrtý typ: Neukazují svůj penis, aby si ukázal, jak vypadá penis. <laughs> ne, dobře, ok. <laughs> a pravděpodobně si udělal v minulosti jednu z těch chyb. Tady je 10 největších chyb, kterých se muži na rande dopouštějí. Chyba číslo jedna. Vyberou si to nejhorší místo pro rande. Většina chlapů věnuje plánování rande spoustu času a... Je tady někde kavárna, jdem na kafe. To celý. Jo, dobře, OK. A úsilí. Chtějí vzít holku na to nejúžasnější místo, v to nejúžasnější roční období. Chtějí napodobit rande, které viděli v hollywoodských filmech. Chtějí... Já si srandu, fakt? Dobře, OK, je to možný, je to možný, je to možný. Aby všechno bylo dokonale a anděle na ně sypali kouzelný pixie To je krásná myšlenka. Je to milé, ale je to tragická chyba, protože to nejlepší a nejúžasnější místo to nejúžasnější aktivita, která se dá dělat, pravděpodobně není v blízkosti jejich bydliště. Pokud si dáte rande půl hodinu nebo hodinu nebo... Tak sorry, že bydlím v Monaku. A <laughs> víš, ne? Dokonce i 15 minut a oba tam přijedete oddělenými auty, tak šance, že rande skončí u vás z doma je nesmírně malá. Takže rozhodně jdete dělat ty nejúžasnější a nejlepší, nejdobrodružnější věci s holkou, s kterou už chodíte. A užijte si to ale první rande, prosím, udělejte poblíž místa vašeho bydliště, protože největší věc, která... Tak jo, OK, hele, bydlím na sídlišti, sice mám, řekl bych, pěkný byt, ale rozhodně bych žádnou holku tady na sídlišti nebral do žádného baru. Co to tady kidláš? Úplně první věc, místo, kde si půjdeš někam sednout s holkou blízko tvého bydliště, je místo, kde tě nejspíš uvidí tvoji kamarádi, kteří ti nejspíš to rande zmrvěj. Jo? Já vám zajistí druhé rande je sex na prvním rande. To, že holka uvidí, že tu schůzku směřujete někam, že ta schůzka má nějaký směr, to ocení ze dvou důvodů. Za prvé uvidí, že máte nějaké zkušenosti s raněním, což velmi holky ocení. Jo, tak to, že holce dojde, že máš takzvané zkušenosti s raněním, zranění Holka asi úplně moc nevocení Aha, to by jde jenom o tu postel, jo. No tak s Bohem. Rip. Holky z pravidla nechtějí někoho, komu zkušenosti budou předávat, ale chtějí někoho, z koho budou ty životní zkušenosti čerpat. A za druhé, hol... ty vyloženě vypadáš na čerpání životních zkušeností, jo, doslova. Doslova, Borec. Holky si strašně rychle kluky škatulkují do dvou základních skupin. První skupina jsou jejich kamarádi. To jsou kluci, se kterými nikdy nebude spát. To jsou ti hodní kluci, kteří s nimi chodí na kávu, na výlety mm -hmm. a jsou tu pro ně vždy. Ale jsou neškodní, to se týče nějaké sexuality a romantiky. Pak to je druhá skupina a to jsou potenciální partneři. S nimi spí, s nimi chodí a... Ty vole. No, dobře. Zase, pojďme tam. Toto je ta retorická klasická chyba u takzvaných koučů, zjednodušujeme situaci. Žádná ženská není tak jednoduchá, tak jednoduchá, aby sortovala muže na dvě skupiny. Je to kámoš a je to borec, se kterým budu píchat. Rozhodně ne. A pokud taková je, tak je to holka, kterou já rozhodně nechci. Jo? Sorry prostě někoho tak jednoduchýho, že kategoricky rozděluje bez jakéhokoliv dalšího poznání lidí kolem sebe do škatulek a to jenom do dvou konkrétně. Tak to nechceš. Ale OK, hele. Pokud ti jde o ten zásun, ta blbka bude asi skvělá, jako jo a s něma prostě cítí nějaké emoce. Pokud chcete, aby si vás holka zaškatulkovala do té druhé kategorie, tak musíte... Já rozhodně nechci, aby mě kdokoliv kamkoliv škatulkoval, to je jedna věc. Takže v tu chvilku, kdy mi zaškatulkuje, já se otočím a řeknu, víš o mě se hezky čus. Se s ní co nejdříve vyspat? Oši, hoši, oši, to je přesně to. Ale musíme se spolu vyspat. Já chci být ve škatulce, kde spolu máme bum, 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 bum. Nebo musí vědět, že se s ní chcete vyspat. Prostě ona musí vědět, že máte penis. Musíte být... tak jsme to... to si děláš srandu. Pro ní nějakým způsobem sexuálně relevantní. Nesmíte se stydět za svoji sexualitu. Pokud holce neukážete, že jste pro ní sexuálně relevantní, okamžitě si vás hodí do friendzone a bude si stěžovat kámoškám. Že... Hej, a teď by mě zajímalo, jako jak podle takového totálního kvazi alfa samce já ukážu ženě, že jsem ten správný partner na páření že jste ten chlap bez koulí a že jste na nic neskusili, nebo v horším případě si vás zablokuje na sociálních sítích. Rande je... Ale v... Hele, víš co, víš co je úplně nejvíc alfa? Víš co je úplně nejvíc alfa? Počkej. Především... tak komunistická lampička. Hej, Borec, tady do tohohle pokoje nezveš holky na rande, že ne? Nebo spíš po rande, že ne? <laughs> Ta uvrzaná lampička s těma pružinama. Dobrý. O tobě a o té holce. A o tom, co se mezi váma stane. Pokud nemůžete rande uskutečnit poblíž svého bydliště, udělejte ho poblíž jejího bydliště. Ne, víš co? <laughs> to, to, je, to je dobře logická věta. Hele, nemůžem ke mně, půjdem k tobě. Ale doma je táta. Aha, tak zaplatíme hodinový hotel, ne? To poslední, co chcete, je být daleko od obou bydlišť a zejména opět v případě, že jste oba jeli oddělenými auty. Je brutální mít úžasné, skvělé rande a nikam ho potom neeskalovat. Nikam... Aha, takže... Eh, tak, tak, to jsem asi udělal něco strašně špatně s mojí manželkou. Já bydlím v Olomouci. Ona bydlela s rodičema kousek od Prostějova, protože mají velký barák. Multigenerační. A potkali jsme se daleko od jejího bydliště, daleko od mýho bydliště. V úplně jiném městě. Na prvním rande. Wow. Wow. Takže vlastně jsme se už nikdy znovu neměli potkat, nebo co jsem udělal špatně, že jsme se vzali? To by mě zajímalo. Wow. Tam nesměřovat. Jenom proto, že jste si vybrali zatraceně špatné místo. V ideálním případě chcete, aby místo, na kterém se to rando uskuteční, bylo v docházkové vzdálenosti od místa, kde bydlíte. Jo, přesně, jasně. To je ono. Takže do toho nejbližšího pajzlu někde u sídláku, tam potkáš kopu nažraných kámošů, kteří ti to rande zmrví tak, že ta borka nejenom, že už tě nebude chtít nikdy vidět, ona tě možná ještě zažaluje a ještě jí možná obtáhne nějaký tvůj kámoš. Skvělý, skvělá, skvělá rada. <laughs> ne, to je hrozně špatná rada. Hele, vyber si na, na rande za mě, na, za mě rande, pohodový místečko, kde je dobrá, klidná atmoška. Hele, žádný zen. Nesnáším takový ty zenový místa. Prostě si sedne, já jsem kávičkář, já mám rád kávy, sedneme si na dobrou kávu, když nepiješ kafe, můžeme dát čaj, můžeme dát cokoliv, zmrzku, hej, zmrzká prostě, a miluju zmrzku. Běž na rande do cukrárny s holkou. Hej, bude to vyšinutý, budou to retro, bude to retro rande, bude to hrozná sranda. Vy se zasmějete, pobavíte se a ta holka bude vědět, že nejseš absolutní trotl, který se ji snaží jenom dostat do postele. Ale jo, hele, víš co? Borka, z druhé strany města, víš ne? A ty, ty zveš holku na rande. Úplně víš, jak to dopadne. Hele, můžeš přijet? Já tady mám pět minut od mýho bytu. Skvělej pubíček. A ta holka ti řekne, ty zveš mě na rande a já mám přijet za tebou? Seš normální? Hej, ten barec je úplně, ten barec je úplně mimo cestu. Ty zveš holku na rande a pozveš k sobě před barák? Si děláš srandu, ne? Holka se musí táhnout přes celé město a ty si sedíš v klidu na zadku a přemýšlíš, jak ji ojedeš večer? Tak to asi jako nefunguje v reálném životě, že? V reálném životě tě holka pošle někam, že nepojede za tebou přes celé město, protože ty se rozhod, že ji večer přetáhneš namáhej se, trošku přemýšlej, buď i venční, nebo takovýhle šašek. Prosím, prosím, neposlouchejte takovýhle rady. Minimálně chcete, aby z toho místa vedla jasná cesta k vám domů? <laughs> Takový ten červený koberec přímo. A ty neony červený. S, E, X. boom, bum, boom, boom. Ty tam budeš s tou růží v zubech. Dneska večer. Ti čeká nic, co si ještě nezažila. A Borka ti večer řekne, máš pravdu, tak blbý rande jsem ještě nezažila. Auf Wiedersehen. Kterou budete v průběhu toho rande vykonávat. A to je úplně v pořádku, když se na stejné místo vracíte s holkama znova a znova. Do stejné... <laughs> jo, a když ti číšník řekne, jako vždycky pane Nováček, jako vždycky Péťo, jednu tlumivku a jaký to pivko. Jo, jasně, ty, to je prostě ne, to je... To je ten nešťastník, co nedokáže zbalit do holku, už tady má šestou, ty. Jeho baru, do čajovny, můžete brát různé holky, to je na... Proboha neber holku do čajovny, pokud nebalíš hypisačku. Prosím tě, nedovedu si představit horší místo na první ran, tedy, že čajovna. Přesně, ta zenová atmosféra, zlo, ty a to, to, je, ty. To je špatný. v pořádku. Další velká chyba na rande číslo dva je špatné načasování. Pokud... Doslova jsem první rande s mojí manželkou měl v den jejich narození. Měla být u rodičů, s rodičema, měla nachystanou párty jako noha a místo toho šla se mnou na rande. Na to, na tu slavu narozenin přišla pozdě jako hrom a málem z toho bylo fiasko. Pau, špatné načasování, jo. Uf, uf, pojď nám o tom něco říct rande máte v 8.30 večer nebo v 8.30 ráno, které rande podle vás bude mít větší šanci? V 8.30 ráno budeme si zahrát tenis, skočíme si na nějaký milkshake, pak se půjdeme někam proběhnout, dáme oběd, že ne. <laughs> Já bych do toho šel, takový rande jsem ještě neměl, to by konečně bylo o něčem zajímavý rande, takový jako... Takový, jaký nezažiješ že dopadne dobře. Máte pravdu, je to to rande, které bude v půl deváté večer. Aha, takže to, že jsem se s mojí manželkou potkal asi ve dvě hodiny odpoledne, rozloučili jsme se v pět odpoledne na prvním rande, zase chyba. Hele, já se vůbec divím, že nejsem někde v útulku, ty jo. Fakt se normálně začínám při poslouchání těchhle těch motivačních videí, které jsou absolutně nefunkční, divit, že nejsem někde v útulku. Proč? Protože jako lidé máme určité kulturní očekávání, že večer se dějou zábavné věci. Hej, od tebe absolutně žádný kulturní očekávání nemám. Věř tomu. Že večer se děje zkrátka sex. Pudevate večer... Prosím tě, e, to si se sekl, chlapče. s -e není kulturní záležitost. To je pudová záležitost. To je úplně něco jiného. Kulturní záležitost znamená, že ji vezmu do klubíku na koncík. Tam se nejspíš zboříme tak, že ji budu maximálně tak držet v lásky, když bude blinkat. Čímž budu vysoce geniální a skvělý budoucí partner, protože té situace nezneužiju. Večer je to prostě kulturně života schopnější. Holka bude podvědomě očekávat úplně jiný průběh rande, než kdybyste šli na snídaní nebo na kávu v 12.30. Můžou to být <sík> bary, čajovny a další podniky, které mají spíše sexuální atmosféru. <sík> <laughs> Hej prosím vás, mohl bych se do kolik barů má sexuální atmosféru. Ty si to pleteš nějak, já teda nevím jako, ale hele, v 9 večer hodně málo barů má jakoukoliv atmosféru jinou než prochlastaný a pozvracený. Mm -mm. ...pro dospělé. Faktem je, že jít na rande ve správnou denní dobu je naprosto zásadní. Pokud se holka dostaví Není. na rande a má na vás 5 nebo 6 hodin, nebo více času, nebo pokud se holka... Nebo ideálně až do rána. Že jo. A řekne ti rovnou, že si oholila mindíka, aby ti nezežral půlku ksichtu, tak je to OK. Jo, jasně. ...to staví na rande a má jenom hodinu. Které rande podle vás proběhne lépe? To, to na tu hodinu. Pobavíme se, seznámíme se a uvidíme co příště. No fucking waste of time. Na kterém rande se více poznáte? Na kterém rande budete mít větší pravděpodobnost sexu? Správně, je to to rande na... Ale... Ty jo, prostě na prvním rande, i proč ten borec nonstop, to je nějaký mindrák, na prvním rande musím spát s holkou. Doslova moje zásada je, na prvním rande s holkou nespím. Holka, která mi sama na prvním rande vleze do postele, znamená no offense, už se nikdy neuvidíme. Nikdy. Ten nebudete mít více času. Moje rande trvají klidně i 6 hodin. A to je obrovskou... A za celých šest hodin se ta holka nerodí. Mě by zajímalo, co těch šest hodin vykládáš, borec. Tohle toto? Máš tomu flétnu a indický turban? Nebo jinak nevím, ty jo. Chybou, že chlapi si prostě domlouvají rande ve špatnou denní dobu, která jednak není, není vůbec života schopné, nemá vůbec potenciál pro nějakou budoucnost a jednak prostě za krátký časový úsek se prostě s holkou nepoznáte. Pokud fakt... Ale ty se s ní nepotřebuješ poznat. Ty se doslova do s člověkem poznáváš několik let. Ty tady chceš zjistit, jestli zafunguje základní chemie. Na to ji nepotřebuješ tahat do postele, na to si prostě potřebuješ prohodit pár věc, zasmát se a říct, hej, byli jsme spolu dvě hodky, strašně rychle to ulítlo. Já doufám, že se uvidíme znovu, protože tak jsem se dlouho nebavil. Doufám, že ty taky. To je dobrý první rande. Jestli si hej, s tvojí tvářičkou já nevěřím, že ti lezou holky na první rande do postele. Nebo v tom možná bude nějaký support. Něco do pití. Ještě se než půjdeš. Tak vám zhasla, tak jsem ji odnesl do postele, aby se někde nepotloukla. Hloka chce se jít na snídani, nebo během odpoledne, tak ano, pokud je to... Hele, úplně doslova ti řeknu. Sejdeme se na snídaní, jsem pro co se ráno u mě vzbudíme, chystám snídaní. Ne, to je prostě, Borec tady ti řekne, ne, snídaní ne, snídaní ne, musíme večer do baru, do čajovny. Jediný den, kdy se s ním můžete případně vidět a druhý den odjíždíte do města, nebo ona odjíždí pryč a jinak to nejde, OK, tak možná to akceptuji, ale za jakýkoliv jiných okolnost. Možná to akceptuju. Prostě doslova do písmené, prostě se domluv na normálním čase. Neřeš, nehroť, Ježíši Kriste. Jak mi ledeš na rande s tlakem, že se s ní vyspíš, což znamená přesně to. Hele, potkáme se kousek ode mě od baráku, tady je super místečko. A ty můžeš jet těch 20 minut svým autem, plýtvat benzínem na to, aby si zjistila, že jsem trotl, se kterým se nudíš, a jedeš zase 20 minut zpátky. Hm, jo, jo, tak nějak, že? Ti to prostě odmítni. Klidně jí řekni, že si s ní domluvíš rande o den nebo o dva dny později a uděláš to v době hej, potkáme se za dva dny, ale bude to podle mých podmínek, buď to bude podle mě nebo nijak. Jasný? Jasně no, jo. Kdy budete mít oba dva čas a pokud dívka řekne, že si s tebou sejít a má jenom hodinu, pokud to není absolutně, absolutně, absolutně jediný možný způsob, jak si s ní vidět, tak to udělej. Ale jinak to odlož na jiný den. Honěkrát se mi stalo, <laughs> že když mi holka řekla, že má jenom hodinu a já jsem mi odmítnul, a řekl jsem mi, že to uděláme, až ona bude mít více času, tak nakonec zrušila své plány a udělali si pro mě celý volný večer. A teď tu o červené karkulce. <laughs> Další majzlík stovky přítelky. Hodně krátce se mi to stalo, to prostě je to ani nepočítám už. Hele, já se usměju. Usměju se. Zeptám se, nespadlo ti něco do oka? <laughs> Majzlíková příručka, jak balit holky pomocí hypnozy. Druhý díl. Ty Pokud máte rande jenom hodinu, tak moc toho tam prostě nepředvedete. Nedostanete se v procesu toho svádění dostatečně daleko na to, abyste si vybudovali vztah, abyste se poznali, abyste měli rande, které bude pro tu holku nezapomenutelné a které budete oba dva považovat za opravdu dobré rande. A tak je zřejmé, že my muži... Mě by zajímalo, tady u tohohle borce, co je dobrý rande, rande, který končí s EXM nebo nějaký jiný rande. Máme rádi schůzky, které prostě končí sexem. To je... do prdele, <laughs> Sašo. To <laughs> je mnohem snažší, když máte na tom rande mnohem více času, ne když jdete ve správnou denní dobu. Chyba číslo 3 na rande je neflirtování. Tahle chyba je při randění zároveň největší chybou, kterou chlapi dělají se ženama ve všech kontextech vůbec. A je to prostě, že neflirtujou. Je to jenom nudná platonická konverzace, která se opakuje pořád dokola. kola. Dokud... <laughs> jako pořád dokola. kola, jakože ahoj, já jsem Michal. Čau, já jsem Martina. Ahoj, já jsem Michal. Čau, já jsem Martina. Ahoj, já jsem Michal. Ty jsi debil? Ahoj, já jsem Michal. Tak nějak? <laughs> ne, Holka prostě neodejde domů a neštěžuje si kambožkám, že se o nic nepokusil, nebo že to byla jenom nudná výměna faktů postižuje si kámoškám, že se o nic nepokusil. OK, OK. Hej, na mým prvním rande jsem absolutně neflirtoval s mojí manželkou. Na našem prvním rande jsme se prostě bavili, vykládali jsme si, jaký jsme, co děláme, co máme rádi, co nás baví. <laughs> Zajímavý, jo. Chápu. V životě na prvním rande jsem vždycky flirtoval fakt jenom, pokud nešlo šlo o jednu jedinou věc, jinak jsem se s holkou bavil absolutně normálně, jako s jakýmkoliv normálním člověkem. Co máš ráda? Hele, já jsem třeba takovej, baví mě sporty, rád cvičím, dělám tohle, dělám tamto, rád reju do lidí na internetu. Jo, a tak prostě. A borka ti řeknu, to je super, já tě znám z těch, z těch tvejch videí ohledně těch vapek, víš, ne? Dobrý, tak jo, tak čau. Nebo jako... <laughs> Když holka zažije takové třeba čtyřhodinové mučení donikam, tak se potom nemůžete divit, že si holky velmi filtrují to. Ti <tějí> Borka řekne po těch čtyřech hodinách, ale víš třeba do p... a ty, jo, hurá, konečně, toto trvalo. Jo, aha, my nejdeme ke mně do postele, tak jo, tak pá. Kým půjdou ven. Zkrátka musíte jako chlapi flirtovat. Hmm. Musíte udělat atmosféru. Pojďme filtrovat. <tějí> Jo. Kdy je na rande muž a žena. Na rande je to ještě neomluvitelnější než v jakémkoliv jiném kontextu, protože už samotný fakt, že se holka s váma seš... Takže třeba když jsme u svatebního oltáře, tam jako bych taky měl flirtovat? Čau, puso. Hej, já s mojí manželkou teda jako flirtuju do dneška, jo. Co děláš, až tady skončím? Spím, miláčku, spím. Aha, jo, jasně, no dobrý, ok, tak já tě zkusím nezbudit, jo. Šla na rande, znamená, že už pochopila, že jste pro ní sexuálně relevantní a že tam pravděpodobně nebude řešit žádné pracovní věci a ten vztah už je jasně nastavený. Ta mužsko-ženská je už prostě daná. Prostě jdeš na rande, protože ona už ví, že tě... Jo, jasně. Jo, jako jednu věc jsem schopen potvrdit. To, že si chlap myslí, že balí a loví, je jenom taková iluze. Ta ženská už má dávno vybrany. Můžeš okecávat, jak chceš, ty, ale dobrý. A pokud se pak na rande objevíte a nebudete s ní flirtovat, neprojevíte žádný zájem a nebudete jí třeba dráždit, nebudete jí provokovat, nebudete vůbec fyzičtí. Na švába na prvním rande nikdy nešaháme. To platí, platilo a platit bude. Budete se jí dotýkat, tak si bude myslet, že jste prostě slabo, že jste ubožák. A nebo si bude myslet, že jste sliský d***l, který se jí snaží ojet rovnou na tom místě, třeba u toho stolu na baru a tak dále. A když jste kluk, který na to nemá koule a ztratí k vám respekt. Je to tak frustrující, když tohle vidím, protože... Já už chápu, proč 18 letý holky letějí po třicátnicích, pětatřicátnicích a čtyřicátnicích. Protože já byt 18 letá holka, tak z tohohle tohoto se mi chce jenom blinkat. A to jako hrubě ve velkém množství. Týden starý oběd by si dal vycházku vrchem. To vidím u studentů pořád dokola. Pokaždé, když to vidím, mám chudí vlasy. A pokud nevíte, jak flirtovat, tak se podívejte na některé z videí na tomhle kanále. Chyba na rande číslo 4. Vůbec se ženy nedotýkáš. <laughs> Dej ty pracky pryč, ty jeden somráku. Jako... Já mám takový dobrý pocit, že... jsme si maximálně tak s mojí manželkou na prvním rande podali ruku. Tahle chyba je tak trošku vyústěním té chyby, o které jsem mluvil před chvílí. A je to takový její velmi, velmi důležitý důsledek. A byl to taky můj největší kámen úrazu osobně, když jsem se začínal učit randit. Asi první rok, když jsem se učil seznamovat s ženama, jsem se vlastně učil, jak s nima mluvit. Z začátku jsem se naučil, jak získat telefonní číslo, naučil jsem se, jak si domluvit rande, naučil jsem se, jak flirtovat takovým trošku... Já bych úplně chtěl vidět jeho jako pravej deníček úspěchu seznam toho, kam tě která holka poslala, víť? Bezpečným způsobem, ale neflirtoval jsem fyzicky. Konkrétně jsem měl problém s tím, že jsem se nechtěl líbat. Chodil jsem na jedno rande za druhým a nechtěl jsem se líbat, protože jsem jednak ani nevěděl, jak to dělat. Ježíš, a dneska už to víš, že jo? Paci, paci, pacičky. Zase uvedu příklad. S manželkou jsme si dali pusu až, myslím, na třetím rande? Nebo tak nějak? No, ale jo, dobrý. Asi, asi všecko špatně. Musíme se rozvízt zlato. A jinak jsem nechtěl se strapnit, tak jsem to prostě radši ani neskusil. A z toho jsem zažil tolik frustrací. Pomínám si na jednu holku, se kterou jsem byl na třech schůzkách, byla naprosto nádherná, bylo to neuvěřitelné rande, to napětí tam bylo opravdu vysoké. Byla nafukovací nebo ne? a cítil jsem z ní obrovský zájem. Byly chvíle, Byla nafukovací. kdyby doslova stala před obličejem a prosila mě až skoro pohledem, abych ji políbil, ale já jsem to neudělal. Byla nafukovací. Byl jsem na základce a v té... Co si děláš srandu, viď? Byl jsem na základce, to bylo to nejdůležitější, co vůbec nemusel dodávat, protože teď to dalo takový grády, tyjo. A ah, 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 ah. A kolikrát si propadl, že jsi byl na základce a chtěl se zlíbat s holkou? Eh, nebo je to jinak? době, začala chodit s nějakým klukem z naší školy, který byl trapný, ubohý a byl mnohem méně atraktivní a v mojich očích měl daleko menší hodnotu než já. Ale byl... On měl v mých očích menší hodnotu, než já mám hodnotu ve svých očích. Tomu se říká narcismus, tuším. A s tím se dá něco dělat. S tím se dá něco dělat. On natolik drzí, že se jí nebál políbit. A ta holka byla naprosto krásná. Pro mě to bylo extrémně frustrující. A pak první holka, na kterou jsem se díky tomhle předchozímu zážitku odvážil jí políbit, i přes bušení srdce, které mi málem vypadlo z krku, a já jí políbil, tak hádejte co, to byla... To bylo taky na základce? To byla ředitelka, ne? Nebo maminka? A první holka, se kterou jsem se kdy vyspal. Tak to doufám nebyla maminka. To doufám byla ta paní ředitelka. Takže pokud se k tomu neodhodláš, jen málo kdy to holka udělá za tebe. Stejně jako ty jsi nervózní z toho, že se dostaneš do fyzického kontaktu s holkou, ona je mnohem nervóznější, protože může být daleko více souze na okolím než ty. Pokud jsi třeba nervózní 5 z 10, tak věř mi, že ona je nervózní 50 z 10. Takže je na tobě jako na chlapovi tenhle krok udělat. Nemůžeš zkrátka spolehat na to, že holka udělá ten krok, protože to se stane jen zřídka kdy. Chyba na rande číslo 5. Touha po dokonalosti. Hmm, když nejsi dokonalej, tak se nesnáš vytvořit dojem dokonalosti. To je celý. A nikdo nejsme dokonalej, jsme prostě lidi. Takže možná, že tady bych s tím jako s chybou byl schopen souhlasit do té doby, dokud on to velba, verbálně nezmastí. Většinou, když kluk je na rande s holkou, tak chce, aby si to užila. Chce, aby se tam cítila a měla co nejlépe a tak chce, aby všechno probíhalo úplně perfektně, dokonale a bez jediné chyby. Ne, prostě vůbec. Já jsem na první rande přišel a zase uvedu tu moji manželku on, no a teď musíš chytat, i když spí, protože jako je půl druhý ráno, já tady mlátím o stůl, z něčeho, jedno. na první rande s mojí manželkou jsem přišel s prázdnýma rukama a říká mi, hej, koupil, koupil bych ti kitku, ale nepotkal jsem žádný květinářství. Přesně po mojí levé ruce, přes ulici, takhle jenom hop, bylo otevřený květinářství. <laughs> jo. <laughs> Na dokonalost se absolutně vykašli. Prostě buď, buď, buď takovej, jaký seš. Moje žena mě poznala jako cvoka, jako cvoka si mě zamilovala, jako cvoka si mě vzala. Já jsem ji poznal jako úžasnou ženu a jako úžasnou ženu jsem si ji vzala, jsem šťastný. <laughs> aby přišlo menu včas, aby jídlo bylo úžasné, aby konverzace neustále plynula, aby to byla ta nejzábavnější interakce a konverzace v celém vesmíru, ale to se nikdy nestane. Co se stane, protože já jsem úžasný, zábavný a konverzuje se se mnou absolutně skvěle. To je právě to, na co se mi myslím asi zbalil. <laughs> na to prostě, že jsem mu kecanej, že vím o čem mluvit, že je se mnou zábava, že je se mnou sranda. Je se mnou sranda, věřte mi, že je. Je se mnou sranda. Každý to ví. Pokud se budeš snažit aby nikdy třeba nenastalo trapné ticho, tak to bude vypadat, že se extrémně snažíš asi extrémně nervózní. Což na tu holku potom bude působit... Dobře, takže zase nezavřu hubu, zase je to špatně, chápeš? Ne, <těk> ty <těk> <těk> kdybys nebyl zvyklý být na rande... Jo, smějte se, čete. Přesně. Kdyby jsi nebyl zvyklý se bavit s holkama a byl ohromený tím, že jsi na rande tak sexy, krásnou, roztomilou holkou. Bude to vypadat, že ti velmi záleží na jejich reakcích, a to v ní může vyvolat dojem, že máš nějaký skrytý záměr nebo že o ní něco chceš. Fuck. jmenuje se to SEX? A to tu holku vlastně tak trošku znervozňuje. Tak počkej, napřed jí máš jasně dát vědět, že chceš ten... Ují a, uj a, uj a, no. A pak jí to nemáš dávat na vědomí, protože ji to znervozňuje. Jsi si trošku protiřečíš, ne teďka, chlapče? A tak paradoxně tahle představa, že se snažíš, aby všechno bylo dokonalé, děláš si starosti o každou maličkost, z toho rande potom dělá přesný opak. Musíš pochopit jednu důležitou věc. Ano, pojď. Ta holka za tebou přišla na rande. Co to znamená? Ne, nepřišlo. Já jsem přišel za ní na rande. Doslova a do V každém případě a vždy ty jsi přišel za ženou na rande. Ne ona, ona za tebou. Chlapče, to si pleteš, Ale Těžce. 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 Těžce si to pleteš. Znamená to to, že tenhle konkrétní večer se rozhodla ze všech věcí na celé planetě, že půjde zrovna s tebou a bude na tomhle jediném místě v celé České republice. No, tak to asi jako úplně ne, prostě přišla na rande a doufá, že nejseš takovej d e b i jako tobě ostatní tvrdí. A ejhle. Patrik nesklamal a že ty si pro ní volbou číslo jedna. Takže ona chce, aby to dopadlo dobře. A už se jí teď líbíš. Takže co bys měl udělat? Měl bys předpokládat díky tomu, že jí přitahuješ. Měl bys předpokládat, že se jí líbíš. A podle toho potom... To slova po prvním rande jsem se svojí ženy, jsem se jí i bál zavolat, jestli vůbec bude chytit na druhý. Protože já jsem fakt hodně ukecaný člověk. Mám problém s tím, že nepouštím lidi ke slovu. A Velmi ostychavě jsem se jí zeptal, jestli se uvidíme ještě někdy, že mě to hodně bavilo, že to bylo úžasný. A ona mi řekla: "Já doufám, že jo." Takže se mi rovnou nadhodil: "Hele, co děláš o víkendu?" Zajedeme někam. A moje manželka, tak jak tady prostě, jako ženy mají očekávání, ženy to, že to, to, to je blbost. Moje manželka mi na třetí rande udělala neskutečný překvapení. To byla tehdy, to byla moje budoucí manželka, to jsem ještě ani nevěděl, tehdy to byla moje budoucí holka. Na třetím rande jsme jeli do Slavkova podívat se na ten krásný park, tam jsme si to užili. Vodili jsme se za ručičky, do dneška se vodíme za ručičky jako malí dětské, jak šašci. Culíme se, jsme prostě úplně strašně cukrovkový, jo. A potom, co jsme ho tam tu dojížděli, uviděla někde nějaký park, říká, zastav tady s autem, prosím tě. Já říkám, proč, co je? A ona zaběhla dozadu, zastavil jsem, zaběhla dozadu do auta, <coughs> vytáhla košík, říká pojď. Rozhodila deku prostřed nějakého parčíku v nějaký dědině. A já tam stál a říkám, my máme piknik? Ona mi říká, ano, my máme piknik. Říkám, já jsem nikdy nebyl na pikniku s nikým. A jsem byl strašně dojatý. Ona pro mě udělala ze startu milionkrát víc, než jsem pro ní udělal já. Já jsem ji na těch prvních třech rande ani jednou nedonesl kytko, myslím i když jsem se poprvé mluvil, že jsem nepotkal žádný květinářství. Ale moje žena není úplně na květka. Moje žena je na ty atypické akce a já jsem prostě byl poprvé životě s holkou na pikniku. A byl jsem strašně happy. Jsem úplně mega happy. Ale jo, tady, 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 tady podle... P, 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 podle pátí páti, jsme prostě udělali všecko špatně. Všecko špatně. Všecko špatně. Hned, hned po prvním rande, protože to bylo jenom na chvilku, protože slavila narozeniny, jsem ji vlastně měl poslat někam. Se chova. A měl bys jednat tak, že si to zaslouží, že máš jakési oprávnění. Jediné... Co... Hej, v tu chvilku, kdy jednáš s holkou, že to zaslouží, že máš nějaké oprávnění, tak skončíš víš jak. Do slova, do písmena. Co opravdu musíš teďka udělat na tom rande, je nepokazit to. Nemusíš dělat ne. Neuv... Prostě to jenom ne... A ups. A Páťa zase. Zase zase a na tom samém místě. Věřitelné věci, nemusíš předvádět žádné kouzelnické výkony a salta vzad, nemusíš vést tu nejvtipnější konverzaci, která kdy... Musím, protože já jsem hrozně vtipnej. jinak to nejde, já to jinak neumím, je to prostě ve mě. ...existovala na planetě Zimy. Líbil se jí už ve chvíli, kdy se tam objevila, jinak by zdrhla, protože holky často mají vymyšlené různé scénáře s kamarádkama, že ho oh, kamarádky. Je... Jo, jo, když se potkáme mimo mý město i mimo její město v úplně jiném městě, tak mají vymýšlený mrtě scénářů. Aha, jo, jasně. Třeba zavolá, že potřebuje pomoc odvez babičku do nemocnice a tak dále a tak dále. Pokud tam s tebou je, tak si ji prostě líbíš, jinak by už dávno odešla. Většina z toho, co musíš dělat na rande, je předpokládat přitažlivost a prostě to jenom neskazit přílišnou snaživostí. Takže... No, ale těma typama, který tady dáváš, jako sahej na ní, flirtuj, tak to stoprocentně zkazíš. To je právě ten problém, který já vidím. Lid, chlapé už teď se jí líbíš. Chyba číslo 6 se může zdát v rozporu s těma věcma, o kterých jsem mluvil dříve, ale vydržte. Vím, že jsem říkal, že musíš flirtovat, že musíš eskalovat a to je pravda, ale existuje něco jako přehnaná eskalace. Existuje něco jako být příliš nápadný a něco jako být příliš vlezlý a to... Ruka pod cukni, už asi bude moc, ne? Na prvním rande. Po prvních pěti minutách ještě na ulici. To ty nechceš. Ano, trochu políbit holku na rande je skvělé dodá to trochu jiskry, přidá to trochu sexu. Co to je trochu políbit, prosím tě? Co to je za výraz trochu políbit? Jako, jako když líbáš babičku, nebo jako... Co, to je? Co Napětí ale pokud se s holkou na rande líbáš pořád dokola, může to tak trošku zevšednět a líbání může začít být nudné. Počkej, jakože na prvním rande strávíš dvě hodiny líbačkou? To... To snad nejde, ne? To jako... To je... Trochu Co políbit. Co je ještě důležitější. Jo, takže tak, tak trochu políbit a pak se zeptat, hele, už půjdeme na to? Když já... Já jdu na odpolední. <laughs> Pokud se budete líbat a holku potom vezmeš k sobě domů. Ne, ne, prosím tě, už ne, už už to nedělej. To je první rande jak noha. Tak jdem ke mně. Mám tam skvělý vajno a skvělý brufáč. Ona může mít pocit, že jdete k tobě domů jenom kvůli sexu. A kvůli čemu jinému, brácho? Pustit si vole, a k... archiv Queenu a Beatlesu? Nebo pláč Verli? A tak se může začít cítit trapně, nebo dokonce jako lehká holka, že jde k tobě, protože už ví, co jí tam bude čekat a myslí si, že ty si myslíš, že to máš jisté. A ona to možná díky tomu nebude chtít udělat. Už tě prostě nebude brát jako výzvu, ale bude si myslet, že ty ji budeš vnímat jako nějakou lehkou holku. Kdyby si místo toho trošku políbil, udržoval trošku víc. <těk> By si trošku políbil. Jak je teď trošku políbím? A kde? To se neptej, to nechceš vědět, nebo co to je trošku políbil, co to je za výraz? Trošku políbil. Napětí. nechal trochu víc prostoru pro její představivost. A trošku víc prostoru rušce šmátralce, Jasně? Možná by se jí k tobě šlo daleko lépe. A ano, pokud tě líbá, tak ve většině případů je dostatečně vzrušená na sex, ale to Co je... To zjistíš jak? Jedině když čekneš slimáka. A jdeme ke mně. Ještě neznamená, že se proto logicky rozhodla a že jí to úplně vyhovuje. Ženy obvykle potřebují trochu času, potřebují trochu pohodlí a není potřeba na to tlačit příliš rychle. Ano, ženy milují sex, ve skutečnosti si ho pravděpodobně užívají ještě více než muži, co se týče toho samotného prožitku. Jo, jasně fakt expert, fakt jako, hele, normálně já to celý video budu muset smazat a přihlásím se k němu do kurzů. Pokud ale mají pocit, že tobě jako chlapovi nejde o prožitek, ale spíše o to, aby si udělal další zářez na pažbě a aby si mohl chlubit svým kamarádům. Já do své pažby neřezu, neřežu. Já už jsem obřezaný. Hm, teda, chápeš. Že to konečně dokázal, budou docela znechucené a vlastně se ti budou tak trochu bát. Protože... Já docházím, fakt docházím k závěru, co tady, co tady píšou lidi v četu. To je doslova dopismené, dejte prosím vás Nobelovku tomuhle chlapci, dejte Nobelovku Páť, pat, Páťovi, Patrikovi, Páťovi. Protože, hej, první chlap v historii, který přišel na to, co si za A ženy myslí, za B, co ženy chtějí. Doslova. Ale dejte mu ji rychle, než si to ženy stihnou rozmyslet. To byl joke, jo, jako, chápeš? Že si nechcou pošvinit pověst. Takže na tom rande nech trošku dýchat. Pokud se jí dotkneš, tak se zase trošku stáhne, potom se jí zase dotkne. ale nech jí trošku dý... Hej, dýcháš? Pane vrchní, ona asi nedýchá. Já, možná tady něco špatně, ale ona už pět minut nedýchá. Možná bychom s tím mohli asi něco udělat. Ne? Nedýcháno. A to do ní uchám a stahuju se pravidelně, pane vrchní, abych asi potřeboval pomoc. Já, my jsme byli domluveni, že jedeme na půl s lístkem, já to sám platit nebudu. Ty Holky mají rády, když to rande vnímají jako nějaký příběh, který se postupně pomalu ví. Vý... Hej, doslova vonky na začátku řekne, ne, nedělej hollywoodský rande. Nechtěj hollywoodský rande. A co tady popíše, popisuje je hollywoodský rande. Příběh. Víš? jsem tam ručka, líbačka, to je doslova hollywoodský rande. A skončíme v posteli ideálně, když máš nějaký vzdušný apartmán s nekonečným bazénem. Ne, hej, Bore, přesně to, co jsi na začátku říkal, že se nemá dít, tak přesně popisuješ, ty. To je absolutně nelogický, ty. A nemají rádi, když tam dojenu kvůli jedné věci. Takže pokud chcete být s holkou na jedné vlně, tak musíte vnímat, jak se ta situace postupně rozvíjí a stupňuje. V tom případě půjdete správným směrem. Na schůzkách, dokud to je lepší, a lepší je mi osobně jedno, jak rychle nebo pomalu se to posouvá směrem k sexu. To je moc dobře, že je ti to jedno. Hej, <laughs> prostě. Ten <laughs> řízek je neskutečný, tyjo. Mně je to jedno, jak rychle se to posouvá k té posteli. Stejně to tam dojde. Co, nemá nárok utíct? Nepodívej se na mě jsem barec, vysportovaný, hele, já na, na základce jsem měl sami trojky, já jsem rebel, jsem bad boy a těch hlasů si nevšímej, to já jsem omylem proběhl kolem letadla, když startovalo a jinak jsem absolutně cajk. Takže nespěchám, nespěchám, jestli půjdeme do postele za hodinu, za dvě, za tři, já jsem s tím v klidu, tak do toho můžu klavírovat, jak dlouho chceš. Měl já jsem rande, když jsme u mě byli třeba do 15 minut a měli jsme sex. Měl jsem rande. Mm, jo, určitě. Tinder ne. Přiš, pojď, nebudem se zdržovat. Přiš, o, jo, a zajdi si na kožní. Proč? No, uvidíš. Které trvalo 6 hodin a nakonec jsme se spolu vyspali až úplně na samotném konci toho rande. se... Jsem... A já ti to věřím. Přisahám Bohu, já ti to věřím. Ano. Legit story. Oboje dvoje. Jsem všechno mezi tím a dokonce jsem zažil chvíle, když jsem šel na druhé rande a vyspal jsem se s holkou na druhém rande, nebo dokonce na třetím rande. Někdy se to může stát, ale pokud se atmosféra... Takže počkej, je to rande? To, to není rande, když se tam jdeš s holkou jenom vyspat, to prostě není rande. Jo? To není rande. To jako sorry, to není rande, když se jdeš s holkou vyspat. Nemluvím o tom, že já ti fakt tu úspěšnost nevěřím. To je další takový jako maminčin mazánek, který bydlí který bydlí v pokojíčku v maminčiným bytě. Jo? co? A zlepšuje. Pokud se zlepšuje vibe, pokud se zlepšuje spojení, uvolni se. Dokud se to ubírá správným směrem, dopadne to pravděpodobně dobře. Chyba na rande číslo 7. Přehnané flirtování. Abych to vysvětlil, objasním tady pár věcí, které jsem řekl dříve. Za prvé jsem řekl, že byste měli předpokládat na rande přitažlivost. Měli... Já už toho začínám mít plný kecky, ty Já už to začínám mít plný kecky, máš flirtovat. Ale ne moc, ale ne málo, máš... Je, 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 je. To je strašně složitý návod, jak s holkou neskončit v posteli, ty jo. Nebo no, vlastně to má být obráceně, ale... Ach jo. Kdybyste předpokládali, že když tam ho ta holka ukázala, už se jí líbíte. Taky jsem řekl, že je problém, když na rande chlapi vůbec neflirtujou, A to se může zdát opět na první pohled jako protichudné. Protože pokud máte předpokládat přitažlivost, proč máte vůbec flirtovat, že jo? No hlavně proto, že musíš navodit tu náladu, tu atmosféru. Hol hej, nálada a atmosféra vzniká tím, jak dobře si povídáte, jak dobře si ten čas užíváte. Jak má ten čas letí a to by to ani nepřijde, že utekly tři hodiny, tak je to dobrý rande. Jakmile na ní začneš zkoušet šahát a hej, hmm, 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 bydlím pět minut odtud. Chápeš? Hej. Piu, piu. Piu, piu. Ty mi to nebudeš věřit, Kateřino, ale umím dobře lízat a jsem diskrétní. <hý> no tak si vyliš prdel a nikomu to neříkej. Mm, dobře. Hm. Nevěřila bys tomu, ale za ty množství odmítnutí už jsem se i tohle naučil. Hm. Holkám trvá o dost déle se vzrušit než chlapu. A stále je potřeba se snažit, aby to byla. Kdo má, že ten si naplivneš na je, co řešíš ty, jo? Zábava, aby tam byly nějaké emoce. Je možné, že ta holka bude trošku stydlivá, nebo trošku introvertní, nebo nebude připravena se otevřít. Ne... <laughs> Já to dělám poprvé a pak máš pocit, že si hodil párek do garáže, ty jo. na začátku, protože je nervózní, když vás vidí. A holky jsou často nervózní. Holky jsou nervózní z očekávání, z toho, že udělají špatný dojem. Takže to, že to bude na začátku trošku zábavné. To or... no, se fakt líbí, že to je asi jediný muž, který ví, co holky. <laughs> je prostě nekonečný, to je neskutečný. Koketní je velmi, velmi užitečné. Můžeš si třeba připravit nějaký zajímavý, vtipný příběh, jak se třeba dostal na rande, co se ti stalo ten den, nebo co se ti stalo ten měsíc, nebo co se ti stalo kdykoliv. Já ideálně, <laughs> to je dobře pauznutý, to si musím screenshotnout. Um, ideálně, ideálně, ještě navíc, uh, ten příběh zopakuj aspoň několikrát, aby se vypiloval k dokonalosti. Příběhy jsou v tomhle extrémně super. Ale většina rande je o tom, abyste prostě holku poznali a ona poznala vás. A o tom to především je. A spousta kluků tento přechod nezvládne. Na začátku zaflirtují a funguje to. A pak už jenom flirtují, flirtují, flirtují a je to jediná věc, kterou na tom rade dělají. A nechápejte mi špatně. Frit flirtovat musíte po celou dobu toho. Fritovat. Musíte fritovat po celou dobu toho rande. Tak teď nechápu. Takže když frituješ, tak je to špatně, ale když frituješ, tak je to dobře, ale nesmíš fritovat moc, ale musíš fritovat furt, tak já jsem úplně vyřízený už aktuálně. Baris, ty tady geglaš hrozný Smysly? Horanda, ale nesmí to být jediná věc, kterou na tom Rande děláte. Na Rande musí být i taky nějaká hloubka, nějaký obsah, nějaké poznávání. Tak hloubka je ten zásud, ne? Už je tam, já nevím. Nějaká opravdovost. Protože, aby se s váma holka chtěla vyspat nebo mít s váma vztah, není to jenom o opřitažlivé. Takže, holka se se mnou chce vyspat nebo se mnou chce mít vztah? Nebo ne, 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 nešlo, nešlo by to třeba do dohromady, abych ušetřil čas s další holkou? Ne, mm, chápu. a o flirtu. Je to o tom, že se znáte, je to o nějaké hloubce, je to o tom, že vytvoříte nějaký komfort. Tě, a jak se můžete znát, když jste se potkali a vidíte se první dvě hodiny, nebo 15 minut, si tady říkal do konce. Majzlíku, no tak. Ježíš, Maria, Páťo. Páťo, ale tak takovýhle kraviny se nevykládají. O nějaké spojení mezi váma, o nějakou blízkost, nějakou důvěru. V podstatě, když se nad tím zamyslíme, Rande je o tom, že se oba dva poznáváte. Takže výměna faktů. Tak to byla, to je zatím jediná věta, se kterou můžu souhlasit. Rande je o tom, že se oba dva poznáváte. Tomhle není úplně špatná. Spousta chlapů se dostává do koloběhu, že aha, řekl jsem tuhle jednu věc, ona se zasmála, tak se snažím být dál vtipný a tlačí na pilu. To se nemusím snažit, já jsem přirozený vtipně od přirození. Prostě jako to tak je. Hod někdo jsme takové, někdo má z dovínku dáno tohle, toto a někdo ne, no. Někdo si tady musí vymýšlet příběhy, někdo jich má plnou kapsu. Ech. A snaží se získat pozitivní reakce. A pořád mačka to tlačítko, kdy ta holka se směje, nebo kdy udělá nějakou pozitivní reakci. A tohle tlačítko je ale problém, protože to vypadá velmi, velmi snaživě. Teď mluví o klitorisu nebo o sepletu? Tlačítko, víš ne? Tu, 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 to se nedělá ty, aha, promiň, to není zvonek. <laughs> a taky to brání tomu, aby to rande bylo opravdové, aby ta holka vznímala jako člověka, nejenom někoho, kdo pořád flirtuje. Když ji pořád budeš jenom škádlit, flirtovat s ní a nic víc neděláš, nikdy tu holku nepoznáš, tak ta holka se na to rande nakonec stejně vykašle. A je on tady fakt jako normálně to probírá tak, jakože že eh, na tom prvním rande toho člověka poznáš hej, já sám se sebou žiju 46 let a pořád se dokážu překvapit, jo? Chci si vezmi, co to je za pro moji manželku. Na prvním rande poznáš tak maximálně, že tam může zafungovat ta chemie a ano, chci se s tebou vidět po druhé, poznat tě kousek víc a kousek víc a kousek víc a kousek víc a tak dále a tak dále a tak dále. Třeba si řekne: Wow, to byla zábava, ale zároveň to bylo tak trošku vyčerpávající. A taky o tom klukovi vlastně nic nevím. Tohle jí pojede v hlavě. A pravděpodobně tě už nebude chtít nikdy vidět. Takže... Ne... No, to, to, u, u tebe tomu věřím. Buď na rande jenom bavič a pochop, že ta herní část toho randění, toho. Hej, doslova začíná mít pocit, že ta lampa je zábavnější a uvěřitelnější, než. Co to je zase za výraz toto? Ach jo tlačení na pilu, toho flirtování je v jakékoliv míře prostředek k tomu, abyste vytvořili tu situaci, kdy se s váma bude chtít spojit, kdy se s váma bude chtít poznat a situaci, kdy bude dostatečně otevřená k tomu, aby se s váma bavila o Spojit, otevřená, zase mi to míří nějak ke kopulaci. To jsou zvláštní slovíčka. V nějakých intimnějších tématech, a abyste Aje. se bavili i jako lidi. Takže celý večer nemačky jenom flirtující tlačítka, to nikam nevede. Musí tam mít balans mezi přitažlivostí pojď dál, pojď dál, a pojď dál. Chyba na rande číslo 8 je, Ach. že chlap mluví moc o sobě. Hla... Naslouchej, vykládej. Naslouchej, nechy, aby naslouchala ona. Naslouchej, Nechy, aby naslouchala ona. Prostě, no dobře, ok. Hlavní věcí na rande je poznávání té holky. Ale no, to není úplně pravda, to není pravda. Prosím tě, to není vůbec pravda, protože Holka přišla na rande, aby poznala tebe, aby se seznámila s tebou. Ty jsi přišel na rande, aby si se snad seznámil s ní? Ne? Ty chceš o ní něco zjistit, ale ona chce zjistit něco o tobě. Rande není, že ty půjdeš za holkou, aby si o ní zjistil kde co a pak se s ní vyspal. Ona o tobě nevěděla vlastně nic a tam bude velký problém. Takže až se potom potká s holkama, potom rane, tak jaký to bylo? No, hele, furt se mě pokoušel jenom svíst, natáhnout do postele, nic mi o sobě neřek, a jinak je blbej jak tágo. Jak to ale hm. udělat efektivně? Do jisté míry záleží, jak jsem říkal, na faktech. Stejně jako ona potřebuje znát některé fakta o tvém životě, ty potřebuješ znát některé fakta o jejím životě. Ale to, na čem opravdu záleží, je, že ona potřebuje... Že se spolu vyspíte. Že jo, že jo. Poznat tvůj vibe, jak se, jaká je atmosféra, když je s tebou. A jak... Tak, uh, poznat tvůj vibe a poznat něco ze tvýho života jsou dvě absolutně rozdílné věci. Tady si dovolím zase nesouhlasit, protože tvůj vibe je to, jak na ní teď aktuálně teď hned působíš. Teď, prostě, rozvalíš dveře, ahoj. To je tvůj vibe. Dojdeš za včasu, jo, rozumíš, seš nevnucivej, seš v pohodě, nejseš žoviální, nejseš žinantní. Hele, Páťo, když tak si najdi, co znamená být žinantní, protože tvý video je dost žinantní. A celkově jako prostě ukážeš good vibe takzvaně. Jo. A jestli ti vodní sedne ten její vibe a zajiskří to tam, tak to může skončit jakkoliv, ale rozhodně, ať to skončí jakkoliv, tak ten SEX není a neměl by být primárem rande. Pokud je to tvým primárem, otevři si Tinder a swipuj a jeď a nezdržuj se nějakým rande, prostě na to rovnou vlítni. To je to vůbec je s tebou komunikovat a v ideálním případě by to mělo probíhat tak, že se prezentuješ jako muž s vysokou hodnotou. Co Počkej, co to je muž s vysokou hodnotou? Ty mi to určitě vysvětlíš, já to chci vědět. O tom takhle, tohle je ten nejdůležitější trik, který potřebuješ znát na rande. Tak a jsme tady, tak si to řekl pěkně špatně, úplně hrozně špatně. V tu chvilku, kdy potřebuješ na ženu zkoušet nějaký triky, tak jsi buď chudák. Rymr Hadra, nespadlo vám něco do oka? Nedáte si žalu? A podobně, jestli potřebuješ triky, tak seš prostě jenom chudá. Holka ti trik strašně lehko prokoukne. Když ptáčka lapají, hezky mu zpívají, tohle celý je šaškárna. Já už toho mám pomalu plný zuby. Mě to fakt přestává bavit. Trik to úplně roztřílo teďkom na kaši. Nebal holku na triky. Řekl bych ti, nebal holku na žádný lži a podfuky. Balí na to, jaký seš. Jenomže pokud seš zrovna divák Patrika, nejspíš budeš chlapec bez sebevědomí, dost nezajímavý. Tak ty triky radši používej. dělám si srandu, toto bylo hrubý teďko a bylo to ofenzivní. Hele, fakt nebal holky na to, že budeš používat nějaký triky. To holka není hloupá. Holka je člověk jako ty, holka to prokoukne. A buk to se nechá zbalit, tím pádem je, seš ty a ona je taky hloupá, takže se k sobě možná hodíte. A nebo to budeš mít komplikovaný a ty triky ti neprojdou a strašně lehko je prokoukne. A seš co vyřízený. Můžeš to zabalit. Takže prostě buď přirozený, buď v pohodě, buď v klidu. Holka nekouše většinou. A pokud kousne, tak si nech vystavit papír, že je očkovaná. Hm, Holka není záludný stvoření z cizí planety. Jo, prostě žádný triky, žádný triky pro boha. Rande je svým způsobem něco jako pracovní pohovor. Aby... Ježíši Kriste, no to snad ne, vole, no, ty vlasti až srandu. pracovního pohovoru obvykle jeden člověk se prodává tomu druhému více, než... Se prodává? Ty, ty se při rande prodáváš? Ty jsi žigolo, nějaký prostitut? Ne, ani neprodáváš, ani nenakupuješ, nejsi v obchodě, nejsi v byle, někde v akci, tyjo, nabíječka, aku, za xy korun, nejlevnější na trhu. Jo, prostě ne. ne. Ten druhý. Pokud se třeba ucházíte o práci, obvykle prodáváte sami sebe jako kandidáta více, než se vám ve většině případů prodává ta firma. Skvělou strategií pracovního pohovoru je tak převrátit ty role. Většina chlapů, když jde na rande, se uchází o pozici jejího přítele. Vy ten scénář potřebujete obrátit a nechat vést pohovor na pozici vaší přítelkyně. Vaříš? Uklizíš, kouříš, polikáš, pic, rande skončilo. Nesitíš s randu. Proboha, naslouchejte si, bavte se úplně normálně, poděl se o takový ty svý základní, jednoduchý blbůstky, které se ti v životě staly. Nechoď do hloubky, to nech jako malý tajemství na druhý, třetí rande, prostě buď absolutně v klidu. Neřeš, neřeš, nepřepínej, neřeš. To je něco, čemu si říká v pickupu kvalifikace. Takže vy musíte jít na rande s tím, že máte představu, ale jak má vaše přítelkyně vypadat. <laughs> Takže teď ještě řešíme navíc jako úplně rande na slepo, jako napsali jsme si na lidé.cz, to snad už ani neexistuje, ne jo co u holky hledáte, jaké holky se vám líbí. Líbí se ti holky, které jsou chytré, nebo líbí se ti holky, které spíše lítají v sexy oblečení do klubu a zažívají dobrodružství. Máš rád holky, které sportují, nebo máš rád holky, které jsou třeba uvolněné, pohodové a jdou tak nějak s proudem života. Líbí se ti holky, které jsou super ambiciozní a jsou to takové ty kariéristky. Nebo máš rád holku, která v dlouhodobém horizontu by třeba zůstávala doma a vychovávala děti. Co vlastně hledáš? No a pokud si v tom všem uděláš jasno, tak pak jdeš na to rande a vlastně zjišťuješ, jestli ta holka splňuje ty kritéria. děláš srandu, ne? <laughs> Hej, vybíral, vybíral, až nevybral vůbec a zůstal sám. Jestli zapadá do té role tvoji přítelkyně. A pak si jenom kvalifikuješ. A najednou zjistíš, že se stane extrémně zásadní věc. A to je to, že ta holka začne uhánět tebe. Začne uhánět tvoji náklonnost a začne uhánět tvoje uznání legit, na ty. Vůbec, proč si povykládat a v pohodě se pobavit a zjistit, že fakt tři hodiny utekly takhle. A říct si, hej, dneska to bylo absolutně super. Budu moc rád, když se uvidíme rovnou zítra znovu. Pak jsem se bavil, to bylo úžasný. Toho chci zažít v životě víc. Prostě úplně normální pohodový pokec. Jo. <laughs> ne, ne, ty Ona tě začne, hele, tady, tady, tady se řeší eh, zkušenosti bez zkušeností. Celá atmosféra toho rande se najednou změní a ona se bude snažit, aby zaujala tebe, pokud ucítí z tebe to, že ty si kvalifikuješ holky, protože jako... Hele, v tu chvilku přesně, jak jsi to takom řekl, v tu chvilku, když z tebe ucítí, že si kvalifikuješ holky, množný číslo, tak jsi vyřízený, skončil jsi, chlapče v tu chvilku, kdy vycítí, že tam není jenom ona, ale je tam to množné číslo holky, tak si dojel majzlíku. To je prostě... To nebudou stovky přítelky. Tohle toto bude jedna nafukovací schovaná ve skříni, jo. Vidím to tak. V lidské bytosti, pokud dostaneme něco, o co jsme neusilovali, obvykle si toho potom nevážíme. Ale pokud se o něco snažíme, pokud pro něco pracujeme a dosáhneme toho, tak si toho vážíme o mnoho více. Takže tím, že si holku kvalifikuješ, jí dáváš příležitost, aby pro tebe pracovala. A... To je přirovnání. Víc sexistický přirovnání jsem neviděl. Ty musíš mít velmi pozitivní vztah k ženám, ty jo. Velmi, velmi a mohla to vyhrát. Dáváš jí příležitost, že pokud jí schválíš a ona se stane tvým přítelem, nebo dokonce, pokud spolu budete mít sex, tak to pro ní bude výhra. A najednou se ta holka bude cítit... Ty, to je prostě šašek, ty. Bude to pro ní výhra, no, ty seš, ty vole, výhra. Aspoň, že maminka tě má ráda, doufám teda daleko lépe a nejenom využitě. Ve skutečnosti bych se vůbec nebal říct to, že jediným cílem, největším cílem na rande je to, se snažit celou dobu tu holku kvalifikovat, respektive aby se ona kvalifikovala tobě. To je ta největší věc, která se musí stát na každém rande, aby byl... A já jsem si celou dobu myslel, že být přirozený, být v pohodě, být uvolněný, popovídat si je základem rande, aspoň trošku se poznat, říct něco o sobě, vyslechnout si něco o ní. Ne, ne, že? Ne. Tajemný hrad v Karpatech. Ještě mi pověz. Vaříš, umíš svičkovou? Ne? Mm. Tak to je rybholka. Jasně, a ona, protože se chce kvalifikovat, tak ne, hej, já se ji naučím, já to do týdne zvládnu, já to namistruju. No, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Děláš guláš? Zvěřinovej? Ale budeš muset luxovat. Mm. To zvládnu, super, dobrý. Další bodíček, máš pozitivní skóre. Zatím nejvyšší skóre v tabulce, to vidím dobře. No, ty si to, toto ne, prostě. Bylo to ne. Holka by měla obstát 80% konverzace, ona by měla. Tak, a to je přesně ono. Vůbec, prosím vás, pánové, ne. Dámy a pánové, ne. Hle, chlap, buchta, která je potichu a nemluví. Je nejhorší nudná tragédie. Holka by měla obstarat 80 konverzace. To znamená, doslova a do písmené, aby jsme to vzali ze 100 minut, ze 100 minut, ze 100 minut, což je hodina a 40 minut, hodina a tři čtvrtě, ze 100 minut. Ta holka má mluvit 80 minut, skoro hodinu a půl. Ty seš úplně mimo borec. Ta, eh, ta holka tam nejde tě bavit. Ta holka tam jde se s tebou pobavit. Jestli necháš většinu konverzace na ní, tak druhý rande nečekej. Nečekej vůbec nic. Doslova. To je smutný ty a mluvit o sobě a o svém životě a to, jak je zajímavá. devátá největší chyba, kterou kluci dělají na rande, je, že vybírají ty absolutně nejhorší místa pro rande. Teďka vám řeknu několik konkrétních míst, kam byste holku rozhodně na rande brát neměli. A malý spoiler, jsou to jedny z absolutně nejčastějších míst, kam kluci berou holky na rande, protože většina kluků prostě o tom vůbec nemá páru, že to jsou ta nejhorší místa. Hmm. První, největší, možná vás to překvapí, je večeře. Pokud se tomu můžete vyhnout, neberte holku na rande na večeři. Proč? Není to sice absolutní konec světa, když to uděláte, ale nějak zvlášť vám to nepomůže. Proč? Večeře je dlouhá událost. Není. Není. Speciálně, když vezmeš holku na jednoduchou, lehkou večeři, příjemnou, takovou tu fit veču, tak to rozhodně není dlouhá událost. Navíc, občas chceme, aby to byla dlouhá událost, protože nemám nějak zapotřebí dávat, dávat na vědomí, že bychom měli co nejrychleji jít ke mně domů. Protože bydlím tady pět minut, víš, že mám fakt pohodlnou postilku. Ty to. Asi bych jako holku nebral na první, ve, na první rande, na zážitkovou večeři do nějakého velmi kvalitního restaurantu. Ale OK, pojďme dál, pojďme dál, já to pak dořeknu. Tyž na časování nemáte příliš pod kontrolou. Řekněme, že v polovině večeře je sexuální napětí opravdu, opravdu vysoké. A Kdyby jste s holkou, a cítíte to oba dva, nejraději se vzali a odešli domů. Ale ještě vás... Tak to uděláme prostě, no. Hele, pane vrchní, zaplatím, když jak nám to zabalte. My už mizíme. <laughs> to je těžký, že ne, to nejde vlastně. Aha, jo, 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 to se nemůže dělat. To je proti pravidlu etikety a stravování. To je a hlavní chod a desert. A všechno už je ale objednané. A bylo by tak to divné a takové těžko pádné najednou z ničeho nic odejít. Ne, nebylo. Právě, že by to bylo absolutně nejvíc cool, protože pokud jsi borec, platíš tu večeři? Hele, jdem, mizíme někam jinam. Ale to je, bude drahý, to nevadí, už je to zaplacený. Bude někam jinam. Ne, prostě, ne, tady, tady dle, tady dle koleno vrt, koleno vrt páťa. Prostě ne, ne, je to zaplacený, musíme to dožrat. Je to objednaný, musíme, musíme prostě, bez debaty. Mně je jedno, že budeš nafouklá jak balon. mě nezajímá, že máš chuť, musíme to dožrat. Já to do tebe nadspu klidně jak do husy a ti říkám, že to dojíš. Nebylo by to vůbec přirozené, i kdyby to ta holka chtěla extra moc. A pak, když třeba počkáte a všechno sníte, tak se rázem to sexuální napětí rozptýlí. Možná se ta holka bude cítit plná, možná bude mít pocit, že snědla příliš. Mno... Já už jsem plná a to jsme spolu ještě nic neměli, počkej, co tě čeká. Toho jídla, takže tohle není úplně ten nejlepší scénář pro Rande. Taky hodněkrát u večeře nesedíte v ideálním uspořádání, abyste měli nějaký fyzický kontakt. Přesně si sednu, jak já uznám za vhodný, jaký ideální uspořádání. Asi to nejvhodnější kdekoliv u stolu je sednout si naproti ní. Jo, vždycky sedět naproti ní, víš proč? Protože kvalita konverzace. Se odvíjí od toho, že se můžeš někomu dívat do očí. Um, hm. Nebo abyste dokonce holku políbili. Často je to tak, že v restauracích se sedí naproti sobě a lidi mají od sebe velký distanc. Řeknu vám jedno z mých nejhorších rande, na kterých jsem kdy byl. Byla to večeře ve městě, ve kterém jsem nebydlel, a byl to velmi luxusní steakhouse. A tam Určitě další pravdivý histori. To funguje tak, že vám ta obsluha připraví až přímo u stolu ten steak. Nevěděl jsem to. Ale celý večer, pokaždé, když jsem se začal intimně s tou holkou bavit, přišel Číšník a měl nějakou drobnost, s kterou nás otravoval. Nevěřím, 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 lžeš. Protože ve velmi kvalitní restauraci, ve velmi kvalitní restauraci, kde máš takovouhle obsluhu, si Číšník nedovolí tě takzvaně otravovat, když vidí, že vedeš konverzaci. Takže blbost, lež. Chtěl jsem mu už to říct, že už nic nechceme, a nás nechá na pokoji, pokaždé, když se blížil. Bylo to brutální. A ano, tohle je extrémní příklad, ale... Tohle je extrémní vymysl. Nesmysl. Blbost. Jde o to, že večeře prostě není nejlepší rande. Další rande, které je jako první rande opravdu na nic, je vzít holku do komedy klubu, kina nebo divadla. Proč? Protože hlavním účelem rande je, abyste s holkou komunikovali, abyste se poznali a aby mezi váma fungovala nějaká chemie. Tady to uznávám, jo, hele, do kina, do komedy klubu, no, do toho kina možná ještě, jo, komedy klub, blbost, divadlo, taky blbost. Je to dlouhý a většinou to není tak úplně záživný pro všechny. Jo. V tom Comedy Clubu nemusí sednout humor, na tom divadle nemusí sednout zrovna ten daný akt. To kino pod mě, takovej ten míň film, když si u toho budeme špitat a tak dále, to bych viděl jako docela dobrý nápad, to by nemuselo být špatný. Tam zrovna na, ty, jako na takovýto flirtování a na to intimnější chování by to kino mohlo být docela dost dobrý, A to nesmí šít na triple A movie, to ji prostě musí zít na nějaký Bčko a hej, pokecáme, víš jak. <laughs> Jak popcorn a pokecáme a budeme úplně upaštění od toho básla a bude to hrozná hlída, slibuju. <laughs> Pokud jste na nějakém stand tak ona neinteraguje s váma, ale s tím komikem. Pokud jste v kine nebo v divadle, tak ta holka neinteraguje s váma, ale s tím filmovým plátnem. A to je problém. Další rande, které opravdu, ale opravdu nedoporučuju, je Starbucks nebo místa podobné Starbucks. Hej, prosím tě, veškerým fast foodům a Starbucks je fast food akorát trošku jinak, se vyhní vždycky. Nejenom na rande. Jsou to často místa, které nejsou nějakým žádným způsobem výjimečné, které jsou blbě osvětlené a kdokoliv si tam může přinést dítě. Takže není zrovna vhodné. Není zrovna vhodné, aby dítě pozorovalo akt kopulace. Dobře, chápu. Abyste se dostali do fyzického kontaktu. A často to jde ruku v ruce s tím, že si dáte rande v nevhodnou denní dobu, jako když si dáte rande na oběd nebo něco podobného. To prostě není příznivé prostředí ani čas. Když už si musíte s holkou zajít na rande na kafe nebo přes den, tak hledejte kavárny, které mají dobrou atmosféru, nebo ji vezměte třeba do nějaké čajovny, která má pohodový vibe a... Co máš zase s tou čajovnou? Co máš furt s tou čajovnou? Čajovna je velmi často napráskaná lidma. Nemáš tam soukromí. Já jsem svoji ženu na, nevzal na první rande nikam. Já jsem prostě přijel, pozdravili jsme se a ona řekla, hele, tady na náměstí je taková pohodková kavárna. Seděli jsme na zahrádce, foukal vítr, což byla hrozná sranda, přece chluku nám něco odletělo ze stolu. A tam jsme si prostě povídali a byla uh, úplně největší hlina nastala v tu chvilku, kdy fakt uh, brutálnější závan větru zvedl prácha na metl mi to přímo do ksichtu. To bylo absolutně skvělý. <laughs> Rozumíš? Je to prostě o to si někde pokecat, úplně načila na pohodu. A zrovna třeba, ono se to bude zdát jako velmi kontraproduktivní že ti vítr namete do úsměvu prach. Ale ta ženská vidí na první dobrou, jak reaguješ v takové nepříjemné, nekomfortní a malinko stresové situaci. A z toho si taky dokážu udělat obrázek. Jo? Protože v tu chvilku, ti něco foukne do úsměvu a ty... A to tady... Jste mě hálk? No, tak je to špatně, že jo. <laughs> Ej, prostě stane se, no. Jako, rozumíme si, ale pro boha. někam, kde je trošku klid, buďte v pohodě, to je celý. Kde budete mít trošku soukromí, kde jsou třeba gauče, kde můžete být poblíž sebe. Uvědomte si jednu extrémně důležitou věc. Prostředí, kde budete, bude určovat náladu vašeho rande a to bude určovat následující průběh toho rande. Desátá nejčastější chyba, kterou kluci dělají na rande, je to, že si neodvedou tu holku domů. Já jsem to čekal, že tahle ta chyba bude jako desítka. Kam si mám odvíst? Hej, doslova prostě, co to tady je, co to je? co to je? Tohle je zásadní. Pokud chcete, aby se ty rande jednou proměnily ve vztah, v určitém okamžiku prostě budete muset odvést holku domů. Ať už k vám, nebo k ní. Ale i... No, no jasně, A tak proč by to měl dělat na prvním rande? Ideálně k vám, to je prostě nevyhnutelné. Hele, my jsme se sebrali, doslova do písmene. My jsme se sebrali a po pár rande jsme se domluvili, že si zajdeme na Slovensko. To je ten atyp. Dělali jsme si tedy po Slovensku na hotelu Parádička. Dobrý? Víš, ne? Hned první večer, totálně super, druhý, třetí, čtvrtý, pátý večer. Pecka. Absolutně mimo komfortní zónu, absolutně mimo cokoliv, co vykládá tenhle ten... <těk> Tahle ta beta. Absolutně mimo, mimo cokoliv, kdekoliv, jakkoliv. A bylo to super. A víš co? Celou dobu jsme všechno platili na půl. Žádný, já to zatáhnu, já jsem alfa. Všechno jsme platili na půl. Chceš ženskou emancipaci? Tak se neboj toho placení, ne jako holka. Ale upřímně, upřímně, uh, tahat si domů holku na prvním rande znamená, že nechceš trvalej a pořádný vztah. Na rovinu, je to tak prostě. Ta holka to tak vnímá, vnímá to tak kluk, já to tak vnímám. Já osobně to tak vnímám. Na prvním rande, ke mně domů? Ne. Ani k tobě. Asi jedna z nejlepších věd na jednom z mým rande, který bylo už dávno, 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 dávno předtím, než jsem potkal svoji ženu, tak jsem řekl holce, jestli my půjdeme dneska večer ke mně domů, tak jsme se viděli naposled, víš to? A Borka mi říká, jo, vím, OK. Viděli jsme se naposled. Co se stává? Toto je smutný příklad zbožného přání, který se nedá takovýmhle způsobem realizovat. Je to krok, který budete muset udělat. A jako chlap, budeš muset sebrat odvahu a jít do toho. Tolik schůzek končí tím, že se chlap s holkou sejdou v baru nebo v restauraci kdekoliv a na konci řeknou: Super, bylo to skvělé, skvěle jsem se bavil, obejmu se, zase někdy a jdou domů. Ten nejlepší trik, jak přimět holku, aby se s tebou ještě někdo... Zase trik. Proč potřebuješ triky? Proč se prostě normálně nezeptáš? Dneska to bylo super, uvidíme se zítra. V kolik máš čas? Ne, ne, prostě pojď trik. Když se šla, je bzí... Nespadlo ti něco do oka? Musí, musíme jít ke mně domů, vypadá to, že něco spadlo do oka. k sobě domů. A i kdybyste se nakonec spolu nevyspali, když tu holku vezmeš k sobě domů, a ona k tobě přijde a zjistí, že tam cítí dobře, že se tam baví, že nejsi strašidelný, že nejsi divný, tak díky tomu je pravděpodobnější, že bude chtít se s tebou vidět příště, protože bude mít tu asociaci, že se s tebou cítila dobře. Navíc na místo, kde to už třeba dobře zná. Často se děje tohle. Chlap si se ženou zajde na první rande a na konci si řeknou, o, bylo to skvělé, uvidíme se znovu. A udělají druhé rande a řeknou si, wow, to bylo skvělé, uvidíme se znovu. Kolikrát si myslíš, že to můžeš udělat, aniž bys tu holku vzal k sobě domů? Než ti řekne, co to je za chlapa, který nemá ani koule. Představ si, co asi říká kámoškám. Chodím s tímhle klukem už měsíc. Doslova, do písmena je Jsem sebevědomý muž. Je mě úplně jedno, co říká kámoškám. To je co? Wow, wow, To je pro tebe asi nepředstavitelný, Páťo, to chápu. A ještě jsem s ním neměla sex. Co to kurva je? Jak se na tebe asi dívá? Jak se na tebe asi dívají ty kamarádky? Ona si prostě chce vrznout. Takže co pravděpodobně udělá? Vstane si Tinder a najde si někoho, kdo ji konečně ošuká. Aha, a jsme tam. Hele, víš co, obarec. Víš co, obarec. Je vysoce pravděpodobný, že ty si těch rande zkušeností v životě moc neměl, ale chci se nějakým způsobem prosadit na internetu. Za sedm měsíců aktivní tvorby nazbírat 11 odběratelů, to asi vysvětluje, jak velký dopad a hlavně jak velký účinek tvý videa mají. Jo. No nic, no. Dejte mi vy do komentářů i tady do vědět, jak rangíte vy, co se tady psali, co si o tomhle myslíte. Mně to přijde mega vtipný, ale zároveň s tím mega, mega smutný. Hele, jinak dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na Twitch, pokecat Je, jsou dvě hodiny ráno do slohorpy, jsme teďka řešíme takovýhle šaškárny. Čekněte mi kofi, za tohleto utrpení si to zasloužím. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.